Jo. To ona to potřebuje jen rozbalený. Ten další. Pojď, pojď nejvzdí. Podívej. Pojď, tady taky budem dělat. Podívej, dělám. To už nemusíš. Tady máš, ty vej, tady máš. Co se tě děláte v nevědomě? Ježíš, jak to poctivě zabalil. No. To bude maglajs tady. No, to už stačí, už trhej další. Dávej to nějak na bok, prosím tě. Toto nech na konec ten ten. Áďo. Přesně kam to přijde. To je tvoje, že?
No, a Ďulko, další, pojď. Ty jdi ven, ona už... I když je to její. Já teď nevím, ale kam dřív skočit. A dívej, tady pojď trhat, prosím, trhej. Tady máš, kopni, dívej, tady je další. Pojď trhat. Pusafličky. Ježíšek myslel na všechno. Pusaflené, že? Nám nebere. Adelko, Adelko, Adi, Aďo. Nejlepší dárek, telefon, že? Udělej tany tany. Udělej, Adulko, tany tany udělej. Thank you.